To je pozor! Tohle je pozor? Co je tohle? Co je tohle? Jak mám ty ruce? Na co mám rukavice? Vemte si zase výstroj, zbraně a jdeme. Jedu! Pome! Takhle? Výborně. Tak si ho nech takhle. Nechci, aby si na něj šáhnul. No jeden, pozor! Jeden, nasadit. Dávně, černý brýle. To jsou brýle. Zpátky a znova. Všichni stejně. Pravo, bok. Pravo, bok. Můžeš. Pokusem, kus.